lepší, než, než kozák ho nemůže chytnout. No jak chytnout? No když jako, že... Ne, tak asi mu jeho život je chytný. Tak ona ho překvapila. No. Ona ho přepadla. Pánové, vrátím se vám z centrum tragického dění, kde vám musím tady oznámit, že tento hnědý králík, jo, se stal obětí přepadení normálně. Nebylo to doposud vyšetřováno, já jako první profesor komisař Kluso se tady hlásím, tady to mají, z toho, jak se říká, criminal site, jo, criminal site je tady a vyšetřování teprve začíná. Máte se na to těšit. Normálně svědkové oběti musí být střeženy, aby nám neutekly. Koza tedy, jak je podle předpokladu tedy jaksi svědků, přepadla králíka, který prostě se věnoval se své bohulibé činnosti, jak se taková živá sekačka byl takhle posunován, že jo, sem tam a tady. Ale to nemohlo být. V případě jako tedy, jaksi, že byl přepaden, tak nemohl být v tom, protože by koza nepronikla tou obranou sítí na kozy tedy. Mm-hmm. No, bude to ještě složitý případ. Musím na to vstát.